Dobrý den, milí diváci. Vítejte u nového reportéra Tišnovské televize. V dnešním vysílání se například ohlédneme za Mikulášskou nadílkou a společně se podíváme na tradiční výstavu Betlému v předklášteří. Přejeme vám příjemné sledování. Od soboty 14. prosince bude opět v provozu umělá ledová plocha v Tišnově. Otevírací doba kluziště je naplánována od 9 hodin dopoledne do 8:45 večer, výjima nedělí a svátků. Přestože jsou brusle nachystané a nabroušené a mantinely kluziště na svém místě, s montáží se začalo koncem listopadu, potřebnou 5-centimetrovou tloušťku led stále nemá. Zpřístupnění venkovního sportoviště bruslařům komplikuje na tuto roční dobu atypické počasí. Tak to vypadalo ještě začátkem 2. prosincového týdne. Nyní je vše jinak. Technici opakovaně polévají bruslařskou plochu velmi slabou vrstvou vody a lidé již mohou začít se svou oblíbenou zimní kratochvílí. Třetí sezóna na kluzišti odstartuje v sobotu 14. prosince. Vstup do areálu bude, stejně jako loni, umožněn přes turnikety. Ceny vstupného se nemění, dospělí zaplatí 50 korun, děti 30. Předvečer svátku svatého Mikuláše obchází podle tradice Mikuláš ve společnosti čerta, anděla, rodiny s dětmi. Nadpozemská trojice ovšem v Tišnově zavítala také do muzea a sokolovny. A čertovský rej byl vidět před klášteří. Poklidnou cvičební lekci určenou pro mladší žákyně tišnovského sokola přerušilo zhruba v její polovině dupání a řinčení řetězů. Nečekaný vpád Mikuláše, dvou andělů a zejména tří čertů dívky překvapil, vylekal a hodně rozechvěl dětské duše. Záhy už ale děvčata návštěvě ukazovala svoji obratnost, rychlost, rovnováhu i přesnost. Ty odvážnější se na čertovi svezly. Bála ses čerta? Ne. A jak to, že ne? To jsi byla asi hodná. Jo. A co jsi předváděla čertovi? Čertíka, svíčku, hvězdu. Došlo i na naučené říkanky a poté již byly malé cvičenky za své výkony obdarovány sladkostí a příslibem, že se na ně svatý Mikuláš se svým rozverným doprovodem přijde podívat opět na přes rok. Mikuláš s andělem též úřadovali muzeum města Tišnova, a to v jeho vyšších sférách. Zvali děti k sobě a vyzvídali, zda byly celý rok hodné. Ty poslušné vousatý muž s berlou a usměvavý anděl odměnili perníčkem a čokoládovým bonbónem. Ve sklepních prostorách pak sídl samotný Lucifer se svými pomocníky. U strach nahánějících čertů se děti vykupovali básní ze svých hříchů a slibovali, že se určitě polepší. Z pekla řada z nich odcházela, jak to tak bývá uplakaná či v obětí rodiče. Zvláštní roli plnil jeden z čertíků. No já roznáším hříchy, nebo poštu. A máš moc práce dneska, zlobí děti? No, trochu jo, ale nemám moc práce. Rohatí se ženili a andělé blízkali křídly také v předklášteří. Mezi smrtelníky přijeli rovnou na koních a několikrát objeli tamní náměstí. Lidským hemžením zakrátko putovalo několikero čertů, kteří strašili nejen děti, ale i dospělé. Všechny chránili andělé a Mikuláš. Prozraďte, Mikuláš, jak se vám tady v předklášteři líbí a jaké byly děti, které za vámi přišly. Byly šikovné, říkali básničky. Předklášteří se nám tady moc líbilo. Družino, líbilo se nám tady? Přijeli jsme opravdu z velké dálky a jsme rádi, že nás semka pozvali. Děti byly opravdu šikovné, někteří moc šikovní, byli tady i některý hříchy, ale nemuseli jsme otevírat knihu hříchů, takže příště přijedeme určitě zas. Čím jste odměňovali šikovné děti? Šikovné děti si mohly vybrat buď perníček, anebo mandarinku, anebo obojí, ale vždycky to bylo obojí, protože byli moc šikovní. Šlo nějaké dítě do pekla s vámi, vezmete si sebou? No letos to nebylo nic moc, protože jsme si vzali jenom dvě děti, já mám jedno ve svém pytli a můj pomocník druhé a jinak jsme trošku zklamáni, protože předklášteři jsou jenom šikovné a hodné děti, asi je to nějaká hezká vesnice. Jesličky patří neodmyslitelně k Vánocům. Čas a atmosféru blížících se svátků podtrhl právě výstavou Betlému spolek Art Periskop. V úvodu již 11. ročníku předvánoční výstavy, tentokrát s názvem Betlémy a kostely, pronesl svoji řeč tišnovský děkan Josef Rybecký. Přeji vám požehnanou dobu adventní, ať máme všichni otevřené srdce, a to nejen o Vánocích, ale po celý život. Krásné odpoledne.
Do prostor obecního úřadu před klášteří následně zavítala neobvyklá návštěva z nebes. A stejně neobvyklá je i samotná expozice. Letošní výstava je tak trochu historickým okamžikem, protože se zde podařilo shromáždit 12 betlémů z různých kostelů. A tady patří poděkování všem farnostem, protože se tady objevily kostelní betlémy z Tišnova, z předklášteří, z Dolních Louček, dále potom z Čebína, Unína, Lomnice, domov svaté Alžběty z Žernůvky, potom je zde Kuřimská Nová Ves a za náma stojí betlém z kaple v Horních Loučkách. Takže to je zajímavost sama o sobě, protože opravdu takováhle sestava ještě tady v republice nebyla. Skvostné exempláře betlémů vycházející z rozličných tradic, materiálů i pojetí, osvětlené i mechanické, obdivovaly v den vernisáže desítky lidí. Mezi nepřehlednutelné dominanty patří obrovský betlém z kostela na nebevzetí Panny Marie z předklášteří, který je umístěn přímo na pódiu. Své příznivce si našel mimo jiné i částečně pohyblivý tišnovský betlém z dílny spolku Art Periskop, jenž oproti loňsku doznal změn. Tišnovský betlém jsme slíbili, že budeme každým rokem rozšiřovat o 3 osobnosti, že letos je to Boženka Škrabálková, je to její bísta, která je u Sokolovny. Dále je zde postavička pana Karase a pana Procházky geologa. Takže jsme splnili to, co jsme si slíbili. Nový plot své zručnosti představil před klášteří Jiří Malášek. Dřevořezbář z nedalekých Malhostovic se výrobou betlému zabývá již 14 let. Na betlému z domky ve stylu roubenek začal pracovat na jaře a dokončil jej krátce před výstavou. Je to poslední betlém, které jsem letos udělal. Je to pro sestru se švagrem na jejich přání. A je to jako obvykle zborové překlišky udělaný, pohyblivý betlém jsem chtěl, tak jsem ho tak udělal. No. A něco jsem spravil na ten mým starým, který už tady bude vystavován 4. rok a na ten se pak můžete podívat. Konečně se mě podařilo tam oživit to, co jsem sliboval 3 roky, tak se to konečně letos podařilo. Zmiňovaným pohyblivým prvkem se stal klovající datel na tyči. Výstava je doplněna díly dalších výtvarníků z regionu, které znázorňují kromě biblických příběhů i symboly kostelů. Nechybí ani kolekce technických zajímavostí nejen pro děti od Luboše Poukara z Deblína. V rámci kulturního programu vystoupili se svým pásmem vánočních písní a básní za doprovodu fléten a kytary žáci a učitelky z místní základní školy. Aplaus sklidili také dámy, muzikantky ze skupiny Orba s pořadem Vlaštovky koledují. Svoji knihu 800 let farnosti svatého Václava představil publiku kronikář tišnovské římskokatolické farnosti Jan Kos. Výstava betlémy a kostely bude zapsána do České knihy rekordů. Na derniéře v neděli 15. prosince předá prezident agentury Dobrý den Pelhřimov Miroslav Marek spolku Art Periskop a obci před klášteří certifikát o tom, že se zde podařilo zhromáždit historické betlémy z 12 kostelů tišnovského regionu. S poslední reportáží končí i dnešní reportér. Příště se můžete těšit například na slavnostní adventní koncert Evy Urbanové. Na viděnou.